Natálka přinesla sešit nějaký. Ahoj lidi, jak se máte? Vidíte od dalšího Pořadu. Ukázky na knihy. A je to druhá část, jsem tu zase s Amou a Natulajznou. A s Karpanátkem CZ. Tu volala jsem Fidi. A s Fidi teďka dělá blbosti. Čekejte, jo? A s Fidi. Hele, já zkusím nejfejka, jo? Ahoj, já jsem nejfejk. Ahoj, já jsem nejfejk a jsem retard. Ne, ale tím nechci urážet nejfejka. Je to jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů. Takže jestli se na to koukáš nejfejku. Ale zřejmě ne. Nechci tě urážet, jo? Promiň. I'm sorry. I'm really gay. Lesbians hugging song. To je teda máčo. Anička v Austrálii. Pak tady máme klub záhad, napínavé příběhy se super nestu nezdečím, je teda klubová příloha. Je to takhle prťavý, no. Je to zajímavá knížka. Ale tady jsou ještě nějaký díly. A je jich tam hrozně moc dílů. Koupíte si, nebudete váhat. Tak. Byla to pěkná knížka. Máme tady... Pak tady máme Kuba nechte číst. Trapná knížka. Nechte. Kuba. On řekl nechte. Kuba nechte číst. Ty jsi srandovní Karpanátko. Já jsem fake, já budu ti to říkat ještě milionkrát. Karpanátek CZ. Jo, ona se to nemenuje Kuba nechte číst, ale Kuba nechce Chcít, ano. Neumím mluvit. Pěkná knížka, že ano. No. Nachytám, že jo. Dobrý, klid. Tak tady máme knížku Hook. Star. Hook se to jmenuje. A pak Star. Tady? Je to jako komiks, vám řeknu. Jsou tam takový ty bubliny jako v komiksech. To bubliny. Kuličky, ne? Ano, on řekl kuličky, to je prostě. Takže máme tak české pohádky a říkadla. Ano, to teďka drží Fit. Fit 5. Teda Fit 25. A teďka tady mluví Adéla Myšíková. Pak tady máme největší kniha aktivit pro děti od 7 let. A to bylo Což 6. jemu je 9. A mně je 11. No určitě. Au! Pak tady máme knížku Řádka z blízka. Už vám ukážu stránku. Tady hrošíka máme. Moje noha. Pak tady máme jak To je děti. dežo. Já jsem si nalomila palec. Tady pak svírat těma okénkama. Ty vole, holky, necháte toho už? Dej točím video. Tam to padá. Amkou. S Amu mamu. Tak ploušku. To je ale mačo. Běž pryč.
No, Běž pryč, netočíš. co to bylo? Nevím. Odchod. No tady máme o Puclíkovi. Ne, ty videa a jdeme. Natálku, kde máš ten svetr, kde bys potřebovala? Tak mi ho dej. Neházej po mně, normálně mi ho do nezbyt.